V dnešním videu si zahraju Pet Simulator X na kontroleru. Jinak pokud by se vám líbila tahle ta moje podložka, tak si můžete pořídit na stránce dodomerch.cz. Já to nebudu dál zdržovat a my jdeme na video. Tak jsem ve hře, no a já jdu hrát Pet Simulator X na kontroleru. Skoro nikdy jsem to na tom nehrál, jo, takže to bude zajímavý. Jako musím říct, že to funguje docela dobře. Hele, počkej, můžeme si vyzvednout takhle gifty, když máčknu tohle. OK. Paráda. Naučil jsem se vyzvedávat gifty a čím, kámo, se dostaneme do inventáře tímhle. Jo, jsme tady. No a kámo, sledujte už, jak si pomocí té páčky můžu takhle vybírat pety, hele, tak třeba tohle zase ekvipnu, OK. OK, můžu takhle ekvipovat pety, jasný, chápu, hele. Upřímně jsem ani donedávna nevěděl, že Roblox jde vůbec hrát na kontroleru, to je, myslím, docela novinka, minulý rok to tady ještě nebylo. Každopádně vypadá to docela v pohodě, ale, hele, ukáž, hoverboard dáme, let's go, brácho, let's go, OK. Já bych chtěl zkusit, kámo, si koupit exkluzivní vajíčka a otevřít se tady na kontroleru. Jak se to dělá, kámo? Jo, takhle, OK. Teď jsme v menu, jo, teď tímhle s tím, boom, Xko a tady můžu koupit. Bude to 10 exkluzivních vajíček. A to píše, kámo, Ačko. Já na mém kontroleru nemám žádný Ačko, tady mám jenom, kámo, symboly Xko, kolečko, trojúhelník a tak dále. Počkej, tohle bude ono. OK, takže Xkem. Ačko je teda Xko, OK, chápu. No a teď, když se to budu chtít otevřít, tak prostě na to takhle najedu, že jo. Xko, můžu si vybrat, kolik chci otevřít, nebo ne? Jo, teď, OK, teď se můžu vybrat. Tak hele, začneme, kámo, po třech, víš co? Začneme takhle po třech. Klikání je teda pravá dolní páčka. Pravá dolní páčka je teda klikání. Jasný, to chápu. Takže když vlastně k tomu přijedu, kliknu teď pravou dolní páčku, tak bum, změním se leaderboard třeba. OK, takže tím vlastně můžu i klikat štěstí na vajíčka. Jasný, chápu, kámo. Takže, hele, otevřeme si po třech zase, viď? Budu teď klikat i štěstí na kontroleru. Tak jo, klikáme, klikáme, pojď, ať tam něco padne, prosím. Ty tři nejhorší exkluzivky, jasný, super, paráda, kámo. No a já mám u sebe 800 miliard gemů, ale v bance, kámo, mám mnohem víc, takže rovnou si vyberu. OK, tak to. Ty kokos, což mě to úplně mate, já mám totiž PlayStation ovladač a ty ikonky, co vám to ukazuje, tak jsou na Xbox ovladač, kámo. Kámo, když takhle klikám pravou páčku, tak mi to přidává gemy. Aha, ale kámo, já jich chci mnohem víc. Já chci už vybrat třeba 8 trilionů, sledujte, kámo, jak pomalu to jde. To jde po stovkách reálně jenom. Kámo, tak to by trvalo strašně dlouho. Kámo, no to ne, to musím udělat na kompu, hoši. 9 trilionů si vyberu. To jako sorry, ale kámo, to by na tom ovladači trvalo strašně dlouho. Ale když se to teď budu chtít vybrat, tak Xko je kolečko třeba. Tím jsem to celý zrušil. Ježiši Maria! Kámo, Xko není Xko na mém kontroleru, nebo je? Není! Ježiši! Tak Xko, kámo, bude čtverec? Ano, let's go, hoši. Takže Xko je čtverec, jasný, chápu to. Super, máme už 10 trilionů skoro. No a my běžíme do Trading Plazy. Okay. Ježíš, já to zapomínám, kámo. Já tady na kontroleru mám Xko, že jo, víte to? No a tady mi to ukazuje Xko, ale vlastně na mém kontroleru Xko je úplně něco jiného, protože já nemám Xbox kontroler, takže že jo, čtverec a teď na to chci najet. Jak na to najedu, kámo? Kámo, aha, tak to je taky docela chyba uši, protože ono na to nejde nijak najet. Já když, kámo, používám šipky, tak se tady otáčím a nemůžu najet a vybrat si jako Trading Plazu, kámo. Takže to musím taky udělat myší. Jakože Pet Simulator X jenom na kontroleru podle mě jakoby hrát moc nejde teda. A tak jako kdo by to hrál na kontroleru, že jo? Hele, schválně napište do komentáře, jestli hrajete Pet Simulator X na kontroleru. To by mě fakt jako zajímalo, kámo. Protože mě to přijde jako by takový nemoc dobrý, hele. Takže my jsme tady udělali nějaký nákupy, hele, vezmeme si hoverboard, kámo, a ukáže tady něco fajného. Hele, když tady namíříme na Huge, tak nám to neukáže informace o něm. Jo, když budu na kompu, kámo, tak to informace o něm ukáže, ale na druhé straně, WTF. Kámo, ten kontroler mi to úplně zničil. Normálně by to ty informace měl ukazovat u toho Huge a ne tady úplně vlevo nahoře. OK, nevadí, nevadí. A koupil bys mě něco, kámo. Mě štve, že když ukážu na toho Huge, že by to neukáže rep value, protože prostě já chci vědět, jakou má rep value, že jestli se mi to vyplatí koupit. A tenhle ne, kámo. A co když dám toto? A počkej, aha. Tak to bude problém, kámo. Ono jenom přes kontroler asi nepůjde nic koupit, kámo, ve stánku. Já to zkusím. Prostě taky ne, kámo. Prostě jezdím a nevybírá mi to, co bych chtěl koupit. Prostě to kolečko, co tam je, tak nejde nějak ovládat, kámo. No, tak to je jako nic moc, kámo. Ale máme tady furt nějaký vajíčka, že jo? Tak ty se otevřem. To aspoň jako by funguje tady na kontroleru, že jo? Tak budu klikat štěstí, tady pořádně to zaspamuju. Pojď mi, pojď mi. Nah, ach jo, zase exkluzivky, kámo. Hele, já bych koupil docela huge ten vajíčko, tak pokusíme se. Jako tady na kontroleru to budu hledat strašně dlouho, kámo. Hele, no i když docela pohoda. OK, to bylo docela rychlý, kámo. Jasný, jdeme tam. Tak snad to nebude stát třeba 200 miliard, kámo. Jsme tu a kolik to stojí? 120. Aha, a teď na to můžu namířit, tak počkat. O, už to funguje, takže aha, takže takhle můžu nakupovat, kámo. Jasný, namířím na to, tak kliknu pravou dolní páčku, paráda. No a tady si už můžu vybrat, jestli ano nebo ne. Tak ano, kámo, 120 miliard za huge ten vajíčko je sakra hodně, kámo, ale co bych pro vás neudělal, šejdejte. Like a odběr, že jo, samozřejmě. No a my si ho jdeme otevřít. A máme tady ještě jedno exkluzivní. Tak otevřeme huge to vajíčko. A k tomu hnedka ještě jedno exkluzivní. Třeba tam padne zrovna Titanic, kámo. Uvidíme. Budu klikat štěstí tady, že jo. Co nejvíc, kámo. Ty kouk stojí, jak dlouho se otvíralo to vajíčko, šivtf. A pojď, pojď mi. Ať to není goblin.
blin. Já říkám furt, že jsem strašně unlucky na vajíčka poslední dobou uši. Já to říkám furt. Počkej, co to je za plazu, kámo, to je normální plaza. To není profesionální ani voice. WTF, ale OK. Hele, vidím, že máme něco, kámo, v giftech, tak co tam budeme mít. Máme 4 gifty, kámo. A já nijak si nemůžu zase rozkliknout ty gifty, kámo. To nějak nefunguje. Já musím zase myší na to kliknout. O, pozor, tady mi někdo něco poslal za free. Ale ty gifty už na ovladači nejdou vybírat. To musím myší prostě, kámo. To musím prostě myší. A tady za 10 miliard mi to týpek chce prodat. OK, hele, kámo, sui, díky moc za exkluzivku a 3 miliardy gemů, kámo. Děkuji mnohokrát. No a my můžeme jít dál, kámo. Ale jako docela mě štve, že ten Petsimulator X není přizpůsobený na ovladač, jo. Přijde mi to jako takový, jakože podle mě ta minihra podporuje ovladač jenom kvůli tomu, že Roblox podporuje ovladač, ale jinak ty vývojáři se absolutně vůbec nesnažili o to, aby to ten ovladač nějak podporovalo. Napište do komentáře, jestli se mýlím, ale mně přijde, že to vůbec ovladač nepodporuje. Hele, jdeme se podívat na nějakého Titanika, třeba na tuhle novou Titanic Night Market, kámo. Seluje ji někdo? Ano, seluje, tak jdeme tam, kámo. Co? Tak to moc levný není už, kámo. 9 trilionů. Ten týpek je blázen. Hele, tohle je 109 miliard, kámo. Jako tady je šance na Huge, fakt slušná, kámo. Tady je šance na Huge, fakt slušná už. Když na to najedu myší, protože kontroler nefunguje, tak tam je šance na Huge skoro 20%, kámo. Já to zkusím koupit, to je 109 miliard, kámo. Jdeme na to, borci. Nadržte palce, kámo. Jako 109 miliard, to je strašná raketa, kámo. A kdyby nám tam padl Huge, tak bychom se vůbec nezlobil, že jo? Tak pomer. Jako reálně ten Huge, co nám tam může padnout, je levnější jak ten gift podle mě. A? Ne. Prodělal jsem 100 miliard gemů, kámo, právě teď v tomhle videu. GG, Yoshi. A tady to týpek prodává za trošku míň, kámo. A tak zkusíme. Já koupím ještě obě, kámo. Ještě to druhý. Já vím, jsem Magor, kámo. Ježiši Maria, no, co děláš? Ale já chci prostě, aby nám v tomhle. Kámo, tady to taky borec prodává za 110 miliard, ale to už je moc, kámo, to už je moc. Takže dohromady z těchto dvou máme 40% šanci na huge, borci. Tak otevřeme jedno a teď ještě druhý. Tak kdyby padli v obou huge, kámo, tak to byl banger. V prvním nic, kámo. A v tom druhém se bojím, že taky nic, že ne. A? Yes! Yes! Je tam, prosím, kam, ať je rainbow, prosím! Bože, prosím, ať je rainbow, prosím, pojď mi! A je to huge Nightfall Wolf, ale není rainbow ani shiny, kámo. Ale shiny verzi tohohle huge jsem prodal, kámo, za trilion gemů. Ale tohohle prodám podle mě tak za 100 miliard, no. Víte, co je už na tom nejvíc vtipný? Že ten gift reálně stál 100 miliard gemů a ten huge Nightfall Wolf stojí taky 100 miliard gemů. Jako reálně stojí ještě méně, kámo. Myslím si, že za 100 miliard gemů ho nikdo nekoupí, kámo. Jako, kámo, kupovat tyhle gifty se vůbec nevyplatí, podle mě. Hele, koupíme tady ještě Huge Machine 2, jíčko, kámo. Za 105 miliard, já nevím. Já strašně moc utrácím poslední dobou v Petsimulator X. Měl bych se krotit, kámo. Hele, když jsem dřív neutrácel tolik, tak mi padaly Titanicové, kámo, Rainbow Huge a tak dále a tak dále. Teď utrácím a nepadá mi vůbec nic. Pro štěstí si takhle stoupnu toho vajíčka, kámo, a pojď. A je tam Huge Gecko. Tak. Hele, jako Gecko není zrovna levnej teďkon, kámo, už myslím, že stojí třeba 90 miliard a stojí 69 až 84 miliard a má super teamwork. To je very nice, kámo, to je dobrý enchant, tak to je hodně dobrý, kámo, to je hodně dobrý. Každopádně já si myslím, že by tohle mohlo být pro tohle video všechno, dejte like, odběr, kupujte merch na dodomerch.cz a mějte se, čau.